Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět židličkovanou a normálně jsem přidali pety. Jo. Tady Vickyland má dvě kachničky, jednu velkou a jednu malinkou, ta je roztomilá. Takže během toho, co my teďka budeme hrát, takže ty jo, tamhle máme kachničky, už se šel podívat. Jo, bo to jsou ale nějakých 30 nebo 40. 30 nebo 40, já jsem teďka utrácela, já mám 15. Jsem utrácela za černou pohovku, nebo sedačku. Já mám právě 10. Takže hold smula, jo, můžem si sednout. Sedíme. Úplně jsem zapomněla, že hned takhle na začátku si musíme sednout. Jak to, jo, ty vlastně zase svítíš. Máme nějaký jiný tanečky nebo ne? Nevím, to možná, zatím teďka asi ne a vypadá to, že takhle, když koukám do okolí k lidem, tak taky asi moc ne. Si trošku víc dám sluchátka, protože znáte mě, že to má většinou na potichu. A utíkáme, sedím. Mám to. Yeah, čuč, ten Vickyland má nový křeslo úplně jiný. Vicky. A Golon má taky takovou židličku, takovou stolní. Jo, tady já úplně čučím jako sakra, kde je to jméno. Dobře. Pak se podívám. Tady tak budem dělat zase ramínka, že jo? Já se jinak točím. Tak jo, budeme se spolu točit. Jinak strašně se vám ty židličky líbily, což jsem úplně jako ráda, protože nás to fakt bavilo s Vendou. Takže doufám, že se vám bude líbit i tohle ten díl, popřípadě můžete dát like a já sedím. Dobrý. Řekla bych, že opět budeme mít díl, kdy s Vendou budeme opět na konci soupeřit. Myslíš? 100%. 100%. Tak jako je tu tady ta možnost, viď? Ale víc je vtipný, teďko jak jsem taky předtím dával to, že se můžeš točit na hlavě, tak všichni, co to tady byli za náma, za tebou ta řada, tak to taky točili na hlavu. Je evidentní, že se asi lidi koukali na video, že? Kdy jsme říkali, že točení na hlavě je prostě super. Jo. Sedím. Dobrý. Fuj. Jinak jsem chtěla něco říct, ale jak Vendo začal mluvit, tak absolutně nevím, co jsem chtěla říct. Tak pardon. Nevím. Jo, jinak, asi si myslím, že tady možná přidali sem i nový písničky. Vypadá to, no. Myslím si, že jo. Jinak teďka máme tu klasickou, kdy to máme vlastně ty židličky do té řady. Jo. Což je úplně na prd, když skončíme, jo, dem, přesně dem, takhle. Dem, dobrý. Oh, ty jsi to úplně nejvíc debilní křeslo, víš to? Jo, no. Tam jako sámo. Jo. Jinak tohle tam už vypadá taky hustě, pak bych se asi na něco podívala, teda pokud bych na něco měla, tak se pak na něco podíváme, takže tak. Já se furt točím na hlavě. Já taky, teda když to mám, že jo. Já to mám furt. Já zatím taky. A vidíte, že všichni jaký se točí jinak, no čtyři vlastně se točíme jenom. Rychle. Díkám. Mám to, ty kráso, tak to bylo jednoduchý, ale to bylo fakt jen tak, tak. Chudák, Vicky Maki best. Dobrý, ale jako, ne, točíme se. Ano. Oh, teď máme ty křesla od sebe, to je takový úplně napřed. Pět míst. Takhle, kdybyste skončili tady přesně, tak je to úplně super. To máte místo jasný, ale pak už je to takový, o křeslo. Teď bychom mohli skončit. Ne, to byla jsem nejdál. No já jsem teď nejdál, že jo. Dobrý. Kousek, Mašku, kousek mu chyběl, aby tady už nebyl. Jsi zmetek, proč to jako chceš? Je ti to náhodou super, kdybys tam nebyl. Proč? No prostě, že tam nebudeš a nemusím s tebou soupeřit. Hele. Jinak, furt mě jako zaráží to, že Venda vlastně má o 3 levely víc. Jo, to já taky nevím. Možná to bylo tím, že jsem dvakrát vyhrál minule. Asi jo, no. A teď dělám ramínka. Jsou fakt dobrý písničky. Dobrý, jsem na rohu. Ne, já jsem nejdal. Ojojojojojoj, zrovna jsme o tom mluvili. Byla jsem nejdál, takže bohužel. Dostala jsem 5 coinů, tak aspoň se koukneme na ty pety, takže je to svým způsobem jako fajn. Takhle jedním bočkem budem koukat na Vendu. A kolik jsi dostala coinů? Jenom pět. No tak to si moc nekoupíš. No i proto se jdu podívat, kolik to stojí, ne? Takže je dobře, že jsem vypadla. Mě zůstává ten Vickyland s těma dvouma kachnama tady. Pety, jo, ono jich je celkem dost. 30, 35, o 30 to stojí. 25, to je bunny.
Ten je taky dobrý. Jo, ten nejlevnější, jo. Jo, ten nejlevnější. Had tady, kočka, medvěd, panda, ovce, jednorožec, pes, pták, tučňák, myš. Kachna. Dobře. Nechceš myšku? Ne, ta se mi moc nelíbí. Dobrá. Takže už jdu koukat, Vendo, na tvoje vítězství nebo na tvoji prohru. To budou nervy teď. Teďka máš nervy? Teďka se proto se ukláníš a netočíš se na hlavě? Ano, protože ani nemůžu se točit na hlavě. Ty to nemáš, chudinko. Řekla bych, že... Dobrý. Chyba, chlapče. Chlapec normálně asi zavřel očko v tu chvíli, kdy se to zastavilo. No, no. Chyba, chlapče. Jo, jo. Tak jo, tohle to bude zajímavý. Takže na to, abych to dal, tak se točím na hlavě. Fandím Wicklandu. Maky. Vždyť vypadá to skoro stejně. Na co? Ještě oba dva, jak mají tu zář, že jo, jenom tady vidíš s rozdílem dvou kachniček. To je pravda, počkej, já si taky koupím kachničku, jo. Ty potom. Kachničky jsou fakt hezký. Já chci kachničku taky. A já stojí fakt hodně. Pojď. Tantadata. Hej, dobrý. Už mám to 17. To už není dobrý, to už... Není dobrý. Tam, tada, ta. Ej, krásám. To se strašně obří, ty, to je jo, šílený. Jo, seš velikej, no. Oh, okay. Takže, jdem si dát odvetu. Odvetu? Odvedu, já se odvetu. Ty kachny, a musím počkat teda 20 sekund, jo, ale co se dá dělat. Kachna. Ale zkusím to v příštím kole, nebo v příštím teďka tomhletom songu, doufám, že bude nějaký dobrý, to napravit, a abych byla lepší než Venda. Cože? Což si myslím, že je dost malá pravděpodobnost, protože očividně toto je minihra, která Vendovi celkem sedí. Já nevím, proč mu to takový nevím. Jako, nevím. Ale vsadím se, že kdybychom to hráli v reálu, tak by spadnul na zadek. Protože bych mu takhle čmajla tu židli. Zmetku, to se nesmí ani šahatat. Ježíš, to nikdo neříká, máš to napsaný v pravidlech? Jo. Ne. A máme tady druhou tu jakoby... minihru, chápeme se, prostě tu druhou část, kdy máme židličky úplně všude, takže když jste daleko, tak jste v hřiti. Jo, je to random. A jsme, víš, že zajímavý, že jsme zase vedle sebe. Jo, jo, to je fakt divný. Pokaždý jsme byli vedle sebe. Makino. Vzala jsem ti židličku. To bylo moje. Ani jsem spíš teďka čekala, že tam budou všechny, jako všechny židličky pro všechny. Co? No vždycky první je o tom, že tam jsou všechny, že jo? No. Tak teďka to nebylo. Jinak nový kroky taneční tady prostě nemáme. Prostě tyhle ty jsou asi hodně dobrý a dělá to každý. Dobře, no já jsem teda taky nenašel žádný nový, no. Nejsem, no. Tyjo, jestli to skončí tady. No jasný, že musím být úplně nejdál. Máš to. Tak teďka jsem viděla před svým ksichtem svoji smrt. V židličkách. Tady je úplně na prd, že tady je fakt úplný prázdný místo. Já bych to taky na prd, no. Čeká, já si točím hlavu. Mami. Taky mám hlavu. Tak, parádička. Takový to dvojitý Včko držíte, jenom myš takhle potačíte vždycky a pak běžíte. Ale jo, tak to taky mám. Ty zase procentek daleko. Maky, jak si srandu. Byla jsem daleko, fakt jsem byla daleko. Já byl taky daleko. Ne, já byla ještě dál. Já byla ještě dál. No tak jak mi tohleto osvětlíš? Řekla bych, že budu trénovat. Takže budu lidi trénovat. Večer se Savitarem. Ne, večer nevím, co budu dělat, ale tohle musím začít trénovat, protože jako chápu, že je to tady hodně o náhodě ohledně toho, kdy se jako zastavíte, kde jsou ty židličky zároveň, ale prostě musím začít trénovat. Tohle je v podstatě takovej Battle Royale. ale jo? No ale jako nezabíš vlastně ostatní, oni se zabijou tarcky samovraždou kvůli tomu, že si nesedli. No, takže ty si je vlastně zabila, protože si nemohli sednout. Chtěl jsi říct, ty si zabil, protože ostatní si nemohli sednout, protože zatím po každý sedíš. No. Takže dá se říct lidi, kdo jste s náma, pokud jste hráli v těch třech dílech, co jsme zatím natočili, a když jste umřeli, tak za to mohl vlastně Vašek.
protože vám zasedlo vaše místo. Ups. Takže tak, no. A vy jste, já nevím, jak to jde, no. Taková jako pohodička. Jo, jo. Hele, teď si sednu. Vidíš, zase si prostě zasedl to místo, že jo, svým tlustým zadkem. Už mám level 20. Počkej. Maki, já o 6 levelů? Já jsem si teď všimnul, Vicky Land asi nejspíš na této minihře strávil hodně času. Oh, 58 houby. To si děláš hodně srandu, dobrý. Ne? Protože máš hodně 58 dobrý. Level, se nudíš a tak to hraješ pořád do kolečka. Napiš nám to do komentářů. Jo. Mě by z toho jeblo. No, vidíš, a stejnak tě neporazil. Ty krása, a toto trénuje. Ty krása, dobrý. Kousek chyběl, aby si nesedělo. Hele. Takže teďka fakt tipuju, že si nesedneš. O co? O to, že uděláš na svém YouTube kanálu stream. Těžko říct. Uvidíme teda. Jinak ty kachničky jsou fakt hezký, ty jsi asi fakt pořídím, ale bohužel... Mám? Na Bunnyho, na Bunnyho, kachnička stojí 40. Už chápu, proč má dvě kachničky. Jak to? No, když má 58 level. Jo, to je pravda. A Maki? Stále sedíš. Takže streamuješ ty, jo? Ne, o tom jsme se nevsadili. Hele! O tom jsme se nevsadili. Hele. Já jsem řekla jenom svůj požadavek, ale neřekla jsem, kdy ho uplatním. A ty si nic neřekl, takže smůla. Hrozný. Jo, a teďko ty tři místa jsou taky jako dost na pěst. Takový... Jo, hačka, takhle si to oddálíme a mohl by ses vlastně zastavit tady, kde je to nejdál. Ne. Teďka. Ne. Teď. No, sedíš dobře, ideál. Teda stojíš dobře. Vidíš? Oh. Ok, ideál. Tak opět tady máme tři. Kdo vyhraje, červený, zelený nebo modrý křeslo? A je zajímavý, že tenhle ten týpek, co tam je ten Joy, nebo no. Jak se jmenuje, ten tam známe byl taky. Jo, vlastně jo. Zase hele, klasické trio. Můžete mi říct, proč máme tady v chatu samý Vendaven? Vendaven? Oh, Vendaven! Makino! Tohle to je hnus. Bylo by to dobrý. A je krásné, jak se vlastně z minule, kdy to začal Vašek, myslím, že, tak se lidi chytli. Ne, Vicky Landu, stál si, ty jsi... Zrovna se zastavil fakt mega venku, teda daleko, takhle. Mega venku? Bavíme se o tom, že jdeme ven a bavíme o venku. Hele, ale to je dobrý, to je ve prostřed. Možná ne, není. Kdo bude na straně, tak... Když se toho... Teďka, kdyby se zastavil, tak se žvájím. Teďko by to bylo dobrý. Teďka by to bylo nejlepší. Hele, že se tady začnu točit na hlavě, jo? Čekám, úplně taková ta... Jako takový to napětí, že... Jo, taky mám napětí, boha. Kdy se to zastaví, že prostě nevíte. Teď nesmí, prosím. Teďka někdy. Teď by mohlo. Ne! Ty mega dlouhý to je. Jak svin. Dlouhý to je, takže uvidíme. No tak, ale... Teďka, zaseklo se to. No, to bylo to jasný, zrovna nejdál, no, tak to prostě... Jo. Totálně. Ale seš venku. No, jak říkám, jako to bylo úplně jasný. Okej, jinak dáme ještě teda poslední, počkáme si těch 25 sekund a dáme ještě jednu, jinak máš 21. level. Jo. Krása, začíná nám teda další hra. Jo. A teďka maně jsem se zase úplně zlekla z toho, že neslyším žádnou hudbu, ale v pohodě, hraje. A tuhle tu jsme asi ještě stále taky neměli, jinak máme tady opět ten mod, kdy jsou v řadě. Židličky, takže je to fajn, že každý to má prostě doprostřed. Sedím. Je škoda, že to není ten rychlej mod. Jo, no, ten jsme zatím měli jenom jednou za ty tři celý let's play. Jo. Což je škoda. Jinak mám level 14. Jo. O 7 míň než Venda. Pozor, Maki trošičku se povýšila. Oho, level 14, jo. Jo. Tohle taková... Ne, písnička je fajn, ale taková... Teďka zatím pomalá. No. A zase jsme vedle sebe. To je dobře, ne? Co to jako je? Nejseš ráda? Ne, mě by zajímalo, proč jsme furt vedle sebe. Možná kvůli tomu, že jsme se připojili, jakoby... Tak někdy zkusíme to, že ty se třeba připojíš o 5 sekund, o tak 2 minuty dřív než já.
No a pak se nepřipojíš. Ale připojím, ty si to dáš pryč napojování. Ne, to ne, to bych se nepřipojila já. Právě. To je úplně naprd, tak vám. Točím se. Já taky. Dobrý. Dvojitý V, už držím. Taky. No. Sedím. Zmetku, ty jsi mi to chtěla sebrat prostě. Jo. Chtěla jsem mu zasednout židli. To je prostě hrozný. No jasný. Nebo neměla jsem? Ne. Já mám totiž velký zadek, víš, a prostě si musím sednout. Možná je dobře, že zabereš jenom jednu, možná občas by došlo i dvě, viď? To je fakt. Tak víte, když si lidi, nebo řekla bych, že to spíš zkoumají holky, když je kvíto hezký teplomáty, kratě si, sukní a jenom si sednete na tu židli ve škole, takhle se vám rozpásnou ty stehna, to je úplně peckojní, když se máte pak odlapit. Myslím, že každá z nás to zná. Fakt je to nepříjemný. Ok, takže Vali nám teďka hezký umřela, ne, že by to bylo hezký, ale bohužel. Jinak jdu na hlavu. Myslím si asi, že kdybych se takhle celou dobu asi kroutila na té hlavě, tak už bych ji měla dávno odkrvenou a pěknou červenou bambule bych měla na, na tom krku. Teď máš růžovou. Jakože ty růžový vlásky. Jo, to jo. Ne. Tak ví to, někdy si říkám, že bych už mohla zkusit zase jinou vizáž, jo, jako oblečení a takhle, ale zatím se mi asi nechce nic moc hledat, ale chtěla bych něco zase si vytvořit. Ale zatím na to nepřišla taková ta nálada, že jo, teď, dnes prostě jdu. Zatím ne, jako, zatím jako v budoucnu. Dobře. Dvojitý V už držím. Taky. Třeba co je škoda, takže vlastně ten... ten šestý lístek, nebo co to tady je. Promiň, Vicky Macky Best, sorry. Kde máš šestý lístek? Nebo koliká ty... Je tady máš šestý... To pod tím, jako, nebo na tom pódiu. To je klasický čtyřlist. Ok, tak já jsem to brala jako každý lísteček, zvlášť tak osm. Tak to je osmý lístek. Takže tam není třeba i něco jiného. Nebo to jsou vlastně jakoby srdíčka, že jo, osm srdíček. Aha. Třeba. Ten by tam byl domeček. Domeček, stromeček, kachnička. Ne? Bylo by to dobrý. Teď nezastavuj, teď zastavuj. No, sláva. Dobrý. Chudák. Dobrý, jsme čtyři. Teď už to je takové jako hard, bych řekla. Ty maky, já už mám 22. level. Já 16. To jako, já nevím, no. Jak jako nevím? Hlavu nemáš? Nemám. Bohužel. Možná to jem tak na půl se vždycky to dělí, nebo já nevím. Opět je tady Vickyland. Ano. To je špatný. Pej, doufám, že to bude Wendy versus Venda. A kde je Wendy? Sedím! Taky. Ne! Ale Vickyland on uhnul, to jo, bylo vidět. Jo. Oh. Škoda. To udělal určitě na schválu. No, takže by jinak vypadl Venda. Příště tam běž normálně, to by si vyhrál. Teďka si tam dáme něco, dáme si ramínka, protože teďka tady nic jiného nemám. Nemáš hlavu? Já nemám. Ježiši. Zrovna i fakt nemám, mám ramínka. Kazíš partu. Sorry, no, kazí to prostě ta hra, že mi to tam nedalo. Teďka uvidíme, hele. A teďka úplně takový to soustředíte se přímo jenom na ty dvě křesla a okay. Nevíte, který si vyberete. Byla jsem určitě nejdál. Byla jsem nejdál. No. Zase 5 coinů jsem dostala. Když jsem se umístila jako třetí, tak bych mohla jako dostat víc. Nevadím. To teda jako nevím, no. Ale já vím. Jinak mám 30 coinů, ale stále na kachničku nemám. A ten pták, tohle ten... Tak vypadá celkem taky dobře. Trošku jo. Mi připomíná, kdyby byl celý žlutý, tak schválně, koho mi připomíná, napište to do komentářů. Ty já vůbec nevím. Vy to možná nevíš. Je žlutý, vám poradím, je celý žlutý. Takže kdo vyhraje? Nevím. Je to přímo uprostřed. Andulku. Ne, ty vole, je to pohádka, film, nevím, jak bych to nazvala. No já si myslím, že asi v příštím díle už tady Venda nebude, jako. Hele. Asi po něm něco mrsknu. Ok, Venda tady krásně vyhrál, dvakrát, bohužel. Level 25. Já to asi příště hru teda s někým jiným. Doufám, že se vám to líbilo, mě ne teda. My se uvidíme v další videíka, takže se mějte krásně a čus.